Ahoj, já jsem Tereza z knihkupectví Luxor a tohle jsou moje Luxor tipy. První z nich je knížka Čekání na Bojangles. Napsal ji francouzský autor, spisovatel Olivier Bourdeau a tohle je knížka, která má podle mě všechny atributy letního čtení. Je živá, je čtivá, má v sobě emoce, má v sobě vášeň. Ten příběh vypráví malý chlapec, který vyrůstá se svými rodiči v Paříži. Jeho tatínek je naprosto fantastický vypravěč a maminka je bohemka a umělkyně a miluje život a všechno, co k němu patří a nenávidí pravidla a konvence. Takže ta knížka vlastně není ani tak jednolitý příběh, spíš jako sled takových bizarních událostí, který vás pobaví, ale celou dobu v něm budete cítit jistou hořkost a nostalgii, kterou v sobě tahle ta knížka obsahuje. Je to příběh, u kterého se budete smát, je to příběh, u kterého budete brečet a pořád dokola u něj budete poslouchat písničku Mr. Bojangles a všechno to budete milovat. Můj druhý Luxor tip je Hana od české spisovatelky Aleny Mornsteinové. Tahle knížka naopak žádné letní čtení není. Je o strašných věcech, je o válce, je o holokaustu, je o lidském utrpení. Co se mi na té knížce ale líbí je, že to na těch věcech nestaví, není patetická. Právě naopak, celý ten příběh stojí na malých obyčejných lidech a na všedních denních událostech. Ta knížka je o lásce, je o přátelství, je o rodinných vztazích, je o osudu, o náhodě a hlavně o tom, jak vlastně jediná malá věc a jediné malé rozhodnutí může ovlivnit celý život. Setkáváme se v ní s holčičkou Mirou, která právě vinou osudu je nucená vyrůstat u svojí tetičky Hany, která je mlčenlivá a ponurá a vlastně to už tak nějak vzdala se životem a najednou jí do života vtrhla Mira a my spolu s ní odkrýváme historii celé rodiny a všech lidí, kteří se kolem ní točí. Hana je nejlepší knížka, kterou jsem letos četla a pokud hledáte nějakého kvalitního českého autora, tohle je ten, kterého hledáte. Alena Mornsteinová a její knížka Hana.